Čau lidi, vítám vás u dalšího videa z hry NHL 23, ve kterém se tentokrát podíváme na Golemana. Ano, je to zase po nějaké delší době, ale hele, znáte to, prostě když není čas, tak prostě nenatáčím. Ale trošku doufám, že teďka odpoledne toho natočím víc než tady tohleto jedno video, tak abyste si to tak nějak potom užili, zase alespoň 2-3 videa najednou. Do toho samozřejmě plánuju ještě nějakou trošku speciální věcičku. A to nebude ani video jako takový, bude to Reels. Ne, Reels to tady není. Tady je Shorts. Bude to tady Shorts, který půjde i na Instagram, takže proto říkám asi Reels. Ale o tom se třeba povolíme až v průběhu videa. Třeba taky ne. Takže musíte koukat, bedlivě sledovat a třeba se dozvíte něco navíc. Nebo třeba taky ne, uvidíme. Každopádně, začíná nám zápas Anaheim proti Dallasu, respektive Dallas proti Anaheimu, budeme hrát totiž v Dallasu. A uvidíme, jestli se nám bude dařit, protože Anaheim včera v noci hrál proti Seattlu a přestože dal Zegras zase moc pěkný individuální gól, tak to proti Seattlu nestačilo, což mě nevadí samozřejmě, já jsem docela rád za to, že Seattle vyhrál. Ale samozřejmě teďka budu doufat, že Anaheim tady uspěje a že my si připíšeme další výhru, protože zatím v této sezóně tak nemáme, řekněme, úplně špatný výsledky a tak teda samozřejmě doufám, že tyhle ty výsledky budou pokračovat dál. A nebo taky ne, že jo? On to střílel doprava. Prostě jako můžu mít smůlu, koukejte, jo? On to prostě vystřílí doprava. Koukejte, Mary má připraveno doprava. Letíte doprava. A týpek prostě, nazdar, brácho! Zítra zdává góla! Ach jo. A ten můj brankař ještě udělal tady ten zákrok, že? Jako já jsem šel doprava, ale jakože udělal tohleto, že to jenom těsně mine. No dobře, no tak začátek bychom měli. Děkujeme, Trevore, za tady tuhle tu skvělou teč. Je to prostě frajer, jakože umí tečovat úplně skvěle, jenom bohužel teďka si zvolil špatnou branku, no, takže Marimu samozřejmě poděkuje, protože pro něj je to samozřejmě třetí gól v této sezóně, což bych řekl, že asi se jako v pohodě. Běžte se mlátit, ne? Tak jo, dobře, tak se tady nebudeme mstít vůbec nic, prostě evidentně se tady nehraje jeden pro druhýho. Někdo se nám zranil, ale Zegras to nebyl, možná škoda, když to dělá teďka takhle. Jsem si měl dostat, no já nevím, možná jenom dolů jsem měl jít ten moment, no to nevadí. Gól jsme nedostali, druhý teda bohužel, protože první jsme dostali velice rychle. Ale musíme se z něho oklepat prostě, to se často stává, tak. Ty máš, rozhraj to, super. Dostali jsme se alespoň do středního pásma, tam nás Dallas zase úplně rozbil. Samozřejmě ono v tomto případě tak i v reálu by byl Dallas favoritem v tomto utkání. Ale Zegras nám má teďka co vracet. Podle mě musí dát minimálně dva góly, aby jsme mohli být spokojení. A to spoza branky se dělá těžko. Teďka Zegras teda nahrával, jo, ale myslím si, že tady v tomto případě tak už měl vobit branku a hodit to tam prostě, víte jak. Po bitvě každý generálem. Jinak dneska začínají taky zápasy před kola playoff, nebo osmi finále, jak vy sami chcete, ale teď teda pozor na Jamieho Bena. Dobrý. Dobrý. Takže mě klidně napište, jak myslíte, že tenhle ten zápas dopadne. Já teda vlastně nevím, jestli tohleto video vyjde už dneska, to znamená 8.3. anebo třeba až zítra, ale doufujeme, že už dneska. Ježmarad, ti si tady se mnou dělají, co chtějí v tom obraném pásmu. Jako měl jsem tam dva zákroky, no, ale teď jsem měl být dole. Teď jsem jako, že se přitiskl k tyčce, ale měl jsem být dole. Na druhou stranu možná, já se na ten gol podívám, protože by mě zajímalo, jestli kdybych byl dole, tak jestli by se něco změnilo. Protože já jsem se hezky přesunul, ale nebyl jsem dole. No, asi by se možná změnilo. No, šlo to hodně okolo mě. Škoda, jakože prostor o tyčky jsem utěsnil hezky, ale možná kdybych byl dole, tak by to bylo lepší u té tyčky. Ach jo, tak ale kluci, musíme něco začít hrát. Jako jasně, tak mohl jsem to chytit. Chytit jsem to nějakým způsobem určitě mohl, ale Dela si v tom útočném pásmu dělá fakt co chce. My se tam vždycky jenom podíváme do toho útočného pásma a ztratíme jako tou, zatímco oni ti jako jsou hodně v pohodě zatím. Já to budu rozehrávat, jako teďka nechce, aby se hrál před naší brankou, když tady Dallas prostě jako si rozložil stan a bude tady kempovat celý zápas, takže ani náhodou. Pěkně u nich.
v útočným pásu, teda v obraném pásmu se bude ideálně hrát. No, ale teď se tam hrálo, ale nebyla to ani střela. Což je špatně, si troufnu tvrdit. Tak dobrý, Ben teďka nic neudělal, ale ten už má taky góla, takže ten už je taky spokojený samozřejmě. A normálně, jak máme ty první třetiny docela dobrý kluci, tak teď se nám to úplně jako nepovedlo, takže pojďte hrát. Pojďte hrát a pojďte tam dát nějakýho góla. Což teda v tomto případě asi úplně nevíde. Co Tyler Seguin vymyslí? Vymyslel. Já nešel hrát VE Pro za útočníka. Ach jo. Radek Faxa, 5 gólů. Já nevím, co jsem měl udělat. Já jsem se s ním snažil pohybovat, ale on to prostě hodil přímo k tyčce. Jako udělal hezký gól. Pane trenére, pojďte mi vystřídat. Mě tenhle ten zápas nějak nepovedl. Takový dobrý zápas jsem teďka měl. Ale hol, prostě občas se to nepodaří, no. Já teda doufám, že aspoň kluci budou dát nějaký góly, protože se ani ty góly nebudou padat, tak je to vlastně jako jedno. Nebo možná už si řeknou, že už je to špatný, my 3 góly nikdy nedáme, tak už to puste kluci, už to tam puste, už ať tam padne žlutej, bílej ručník a končíme. Decid? Ne, určitě ne. Já doufám, že to ještě nějak jako bude. Já doufám, že to ještě nějak jako vyjde, ale jednoduchý to nebude. Tyjo, já zase jsem neviděl, jako to už tady bruslím, tyjo, všude možně. No, třeba by mě to trefilo, kdyby to nakonec šlo k nám. Čo Jones? Dobrý, prošel a dal góla. Tak super. Tak jo, už jsme skoro zpátky v zápase, už prohráváme jenom o 2 góly. Hezky Jones, tyjo. Na 13 bodech. Trevor Zegras má 15. Můžeme říct, že má 16, protože dneska dal góla. Ne, už mu to nebudeme předhazovat. Jeho gól už je smazan. Protože už je to jedna, jako ten první gól, který on dal, tak už je smazal. Teď jde o to, aby jsme ještě tam dali další 2. Což v případě offsideu bude těžký. Tam si myslím, že toho prostoru zase tolik nedostaneme, když budeme v offsideu, takže tady by to chtělo trošku změnit. Což doufujeme, že vyjde. A že nejedeme do útočného pásma. No a když dáme ještě jeden gól, tak jsme v podstatě zpátky v zápase. Jako furt budeme dotahovat, ale o ten jeden gól už by se toho dalo samozřejmě zahrát daleko víc, takže doufejme. Pozor na offside. No a pozor na ztrátu kotouče, to samozřejmě jsem neřekl a kluci se toho nevyvarovali. Ty vůbec dobře do protipohybu to zkusil. Proč to nerozehrál? Dobrý, tak snad nepřijde o kotouč, dobrý, nepřijde. Tak, co Silverberg? No! Já. Velká škoda. Další názvní útočního pásma. No tady už asi nic. Tady už se asi nic nestane, takže 3-1, 4 góly v první třetině, fanoušci se musí bavit, hlavně ti Belaští, protože ti samozřejmě vyhrávají. 8-3 na střely, dobře, 5 zákroků, to jakože na papíře nezní úplně špatně, ale horší je, že samozřejmě pro mě to znamená 3 obdržené góly. Ale jestli to budou jediné 3 góly v tomto zápase, tak ještě budu víceméně asi spokojený, hlavně když mi dáme 4 góly. Nebo v tuhle chvíli už klidně jenom ty 3 góly. Vyhrajeme o gól 4-3. Já jsem spokojený. Klidně i v prodloužení, klidně i na nájezdy, protože samozřejmě systém v NHL tak je za mě divný, ale je takovej, že prostě se tady body neubírají, naopak prostě vznikne ještě bod navíc, když je to v prodloužení moje nájezdy, protože oba dva týmy získají bod a jeden získá body 2. Dobrý, za zabráněno. Dobrý tlak tady teďka v tom útočném pásmu a týpak si řekne, že ještě zajede před branku, ale dobrý, naštěstí to zvládli. Co Milano? Milano dá gól? Ne, Milano bude sražen do ledu. Oh, zase ten Ben. Haha, přišel kotouč. Proč takhle vyhodil? To bude icing? Ty vole, what the hell? Normálně se bojí rozehrávat tyho po mantinelu a teď to takhle jako vyhodí. I don't like it. Tohle nebylo dobrý. Takže kluci tady na dalaské straně prostřídají a my musíme hrát buly. A to se nám nepodařilo. Střela zablokovaná, to se nám líbí. Dobrý. Tady máš, hraj. Ale tak jsi to měl...
Znova. Znova a lépe. Tak. Takhle to mělo být poprvé. Normálně prostě přes modrou čáru, ne, se vracet. No! Mám gol? Nemám gol. A sakra, Zígras mi vzal tu asistenci, ach jo. Nebo ne, ještě někdo tam nahrával další, nebo jsem to dával Trevoru Zígrasovi tady před brankou. No to je jedno, no. Tak bohužel gol nemám. Teda gol, asistenci. Velká škoda. Škoda. Tak, Zígras teda další bod, takže tam zase odskočil na rozdíl 3 bodů, ne pouze 2. Teď už teda můžeme říct, že to byl teda fakt bod, že jo. Že to nebyl gól do vlastní branky, který bychom mu přičetli. A pojďme teďka hnedka další gól. Nebo ztráta kotouče, nevadí. Tak, co Jamie Benn? Ty vole. Jako dal jsem ty páčky doleva, ale bohužel už to bylo raději později, když mi ten brankař vůbec nic neudělal. Jak si to tady naťukli, víš co prostě. Tady prostě Denis tady před brankou úplně sám, tak proč by mu to nenahráli, že jo? To je jako jasný. To dává smysl. Teď mě někdo volá někde a já nevím kde. Si děláte srandu? Volám se, jestli jste to slyšeli, bohužel prostě někteří lidi, kteří na mě mají třeba i číslo na telefon, tak mě prostě volají na Facebook, protože prostě evidentně je to pro ně oblíbenější platforma, tak co se dá dělat. Omlouvám se za to. Tyjo, ten kop možná měl jít před tu branku. Měl, protože takhle ani nevystřelil a je to zase velký prd. Polovina zápasu. A 2 góly. Bohužel teda nedodržím to, co jsem říkal, že kdyby byly jenom 3 góly do mé branky, tak jsem ještě spokojený. 4 už je dost, ale samozřejmě stále, pokud vyhrajeme, tak... Tak nic. Dneska mě propadne asi úplně všechno. Teď jsem se i přesunul, tyjo, já nevím, co jsem měl teďka udělat víc. Jsem se i přesunul, byl jsem na tom místě. Tak ať mě vystřídá ten trenér, no. Nevystřídá. Ach jo, tak zase na začátku. Před chvilkou jsme prohráli o 3 góly, teďka zase prodáme o 3 góly. Ty vole, no, tak kdyby to ten trefil, tak jsme byli o 4 góly. Ty vole. Hezky si mě povodil, jakože jel vlastně dál, já jsem užil s ním a on to tam hodil zpátky. Hezky. A mě prostě ten trenér vystřídá. To já si myslím, že to třeba v tomhletom ročníku ani nejde vystřídat. Prostě v tomhletom případě to prostě nefunguje. Ach jo. Vidíte mě? Rozsvítíme si trošku světlo na mě. Ať mě vidíte trošku líp. 15 na střely, ty vogo. 9 zákroků, ty jo. Zatím to vypadá na 3 góly na 1/3 minimálně pro mě. To není pěkný, ty jo. Se strašně zhorší ty statistiky díky tady tomu zápasu. Ale taky moji ani nevystřelí, tak to je těžký, že jo. Mě strašně vadí to, jak je tam strašně velký rozdíl, když jako hraješ na jedné nebo druhé straně. Nebo respektive na jedné druhé straně. Když hraje NPCčko proti jakoby hráči jako takovým, tak oni prostě dokáží rozehrát, že jo, nedostávají se do takových problémů, ale v případě mý obrany, tak ti než se prostě dostanou z toho obraného pásma. Jako taky dělají chyby, teď prostě ztratil ten kotouč, že jo, ale prostě přijde mi, že prostě jako neotáčí se obraným pásmu zpátky do třetiny, ale prostě to nějakým způsobem dostanou dál. To je dobrý zákrok. Ten já bych nedal, tady bych dostal gól podle mě. Jak se odlepilo té tyčky a byl by z toho problém. Uf. Poslední minutka, 2/3. Nic. Ach jo, tak... Aspoň jednou, já bych aspoň strašně, nebo dobře, tak byl tam jeden zákrok, kdy jsem už měl dostat gól a trefil tohoto našeho, ale tady to bylo přece o tom, že jako ten náš tam měl zkusit to odspálit toho kejkou. Jakože jasně, já jsem udělal jeden zákrok, po kterém se to prostě odrazilo obatem. S tím já už prostě nic neudělám, ten zákrok prostě musel přijít. Ale to, že tam před tou brankou stál jeden z našich hráčů a ten prostě fakt jako neudělal vůbec nic. A odrazilo se to teda tím pádem přímo na Segina, který samozřejmě ten gól dal.
Kdybych mohl, tak se teďka nechám vystřídat. Respektive možná teďka o přestávce by mi měl trenér říct, hele kluci, zkusíme tady impuls, hele tak z ledu, bude chytat někdo jiný. Třeba by se to ještě nějakým způsobem zlomilo, protože takhle tyjo, těžký. Tady si myslím, že jako nemáme šanci. Zase máme 10 zase máme 5 zákroků na třetinu. Jenom s tím rozdílem, že soupeř teďka začal dávat trošku víc gólů. Takže po třetině 3 gólů teď dělal 4 góly. Takže prostě víc střílí, no. Sagan tady chtěl dát hat-trick. Ještě Robertson má, myslím, že 2 góly. Na tyhle ty dva pány si musíme dát obzvlášť velký pozor, protože nějaký hat-trick jim tady nechci samozřejmě dopřát. Neříkám, že se to nestane, jo, protože bohužel on je dost velká šance, že ta hra jim trošku pomůže, jak se říká, prostě jim to teďka trošku naservíruje, ten třetí gól, ale třeba ne, třeba se teďka vzedmou naši spoluhráči a ještě z toho bude zajímavá přestřelka. Je spousta góly na jedné i druhé straně. Zatím to vypadá na hity, protože teď tady byl double kill. Hned dva hráči Dallasu tak byli na zemi, nebo na ledě teda v tomhle případě. To je škoda. To byla hezká střela, ale špatně mířená. Tam si myslím, že kdyby to bylo trošku blíž, tak by to možná i ten gol mohl být. Takhle nakonec ale nic. Vakanainen. Zígras do středu, zpátky na Vakanaina. No. A zákrok. Jasně, my víme, že k završení hat-tricku Tylera Sagina zbývá pouze gol. No pressure, no pressure. Ty jo, ještě nás tady zkouší dostat pod tlak, nechápu to. Nechápu, jak jsou si jako vědomí toho, že prostě jako mě chtějí takhle vykolejt ještě. Dobrý, Marchman si nikam nedostal. A hurá, hezky ztratil kotouč, no jasně. Co je? Ježmaria. No dobře no. 4-4, tak pojďme vyhrát bully, trošku víc prostoru, tak pojďme dát nějaké ty góly, a nebo prohrát vazování, dobře. Tady máš. Hraj. Hraj daleko od naší branky. No, ne. Jej, damány. A hurá. Tyjo, a kop, tyjo. No fakt ztratil ten kotouč, jo, na chvilku. Tohle bylo podle mě nedovolený bránění, ale jsme rádi, že samozřejmě to nebylo tak přísný. Uf. Tyjo, tady se ty lidi docela jako nemají rádi, co? To je jako ty bodičky, to je docela drsný. U nás už by tam byl pro mě někdo, kdo by to dorazil. Ale na druhé straně ne. Dobrý. Neprošel. Kop. Taky neprošel. Tyjo, už jsem si myslel, že bude střílet teda. Jako jsem rád, že nevystřelil, to by byla těžká střela. No. No, to tam spadne, nazdar. OK, tak dobrý, tak i druhý golman má trochu smůly, protože tohle to byl takový hodně smůlej moment pro něj, když se to takhle vyrazil směrem nahoru. Ale my to berem, takže samozřejmě doufujeme, že na tom třeba ještě postavíme nějakou další šanci. Ještě 10 vteřin se hraje 4-4. Tohle ztráta kotouče. Dobrý. Tak co ten Milano, další gól? Hezká nahrávka. Ty vogo, dobře brankař jsem teďka. Předvedl moc hezký zákrok. Great defensive play at center by Kopp. Fails to find the open man. Faxa. Radek Faxa. Přišel kotouč. Pojď, kop. No. Ty vole, taky nevystřelí. Místo toho chudák umřel po tom bodičku.
Ty vole. Tam byl zákrok. Těžký zákrok tady tohleto, možná nejhezčí zatím v tomhle zápase. Ještě se povedl. Prostě nevystřelí. Jak to tam zkusil tím backendem? Už 5 minut, jo. 5 minut, 4 góly, s tím, jak se tam dostáváme do toho útočního pásma a potom tam jako většinou zůstaneme ležet, to není dobrý. Tam máme zraněného hráče, že jo, ten tam jenom kulhá na střídačku. Což taky není fajn. Ty vole, Sagan taky dobře odletěl, ale ten se netka zvedl. Ten hraje dál, ten je v klidu. To jsou nahrávky. Tak co Zegras? Nic. Zegras prej dneska nic. Ty oni zase získali kotouč? Oni to strašně dobře umí do toho protipohybu, no. Prostě já si jenom nabruslím do středu a oni už prostě ví, že tam je ta skulinka, no. Jako já prostě nevím, jak bych měl teďka v tuhle chvíli stát, jestli s ním nemám prostě cestovat do toho středu. Nebo bych měl být ještě trošku dál od té branky, abych měl ten jako trošku menší úhel. Nevím, zvládaj to dobře, zvládaj to jako fakt jako dobře. V poslední minutě ještě gól. Ach jo. To bylo blbej zápas tady tohleto. Hodně, hodně, hodně blbej zápas. Ale i takový jsou, jako, nesnažím se to skrýt, prostě, nevždycky se mi tohle to podaří, no. Jako, přišlo mi, že jsem teďka hrál celkem dobře ty zápasy, takže musela přijít tahle ta sprcha a prozření, že na tom nejsem zas tak dobře. A možná proto bych od trenéra byl rád, kdyby mě poslal na farmu, ale žádná farma není, takže, bohužel. Prostě farma už je jenom legenda, o farmě se jenom mluví. Tyjo, já, to je škoda, hezká nahrávka, to byla škoda, že se nedokázal dostat před tu branku. Tak co, poslední 25 vteřin, budeš nějaký zákrok? Možná už zákrok nebude. Tyjo, Zegras ten offside, jo, udržel tu brusli. To je prostě šílený. Ježiš, oni to fakt ještě přeruší. No, paní rozhodčí to jste nemusela. To jako za 0,4 vteřiny fakt ten gol nedáme. Hlavně nevím, co dělám, a jako co dělám brance, asi vím, nebo nevím vlastně. Měl jsem být teďka bez brankaře. Ale to bylo fakt úplně jedno. Ale dobrý, Sagan ani Robertson nedali hat-trick, takže aspoň to. Ale 24 střel, to znamená 16 zákroků. No takový ten můj průměr, no, 5 zákroků na třetinu, jenom tentokrát to bylo z většího počtu střel, tím pádem bohužel v tomto případě přišlo i více gólů, no. 66% úspěšnost, 8 udržených gólů, Dčko. Tak díky, pane trenére. Bude si chtít pokecat trenér nebo někdo? Já, bude. Tak pojďme, co mi řekne, To mě zajímá. To mě zajímá, co mi teďka trenér bude chtít jako vzdělit. Jak by si ohnotil? Já nevím. Vyhrají 3 z příštích 5 zápasů. Už zase to musím slibovat? Dobře, no. Ach jo, no dobře, no, tak zkusme to vyhrát. Ale jestli to teda dáme? Těžko říct, musí trošku tým podpořit. Musí dávat trošku víc gólů ideálně tým. Ale samozřejmě uvidíme, který vůbec zápas bude ten další, protože předpokládám, že se do branky chvilku nedostanu, ale tak pozor, proti Winnipegu, jo? Winnipeg je na tom stejně špatně jako my, nebo my jsme na tom teda hůř, ale jako není to o tolik, co nějakých, to jsou nějaký 3 body podle mě rozdíl. Podle mě 3 body rozdíl. Pokud počítám správně tady podle toho, co vidíme. No každopádně pro tohleto video už je to teda všechno, no, tak dneska trošku video z Maru.
nedá se svítit, to prostě občas nevychází, ale doufám, že jste se i tak užili. Budu rád, když mi odpovíte na moje otázky ohledně toho, jak to vidět s Extraligou a s těmi postupujícími, no a uvidíme se u dalšího videa. O tom mém mini projektu jsem nakonec nemluvil, tak snad se ho brzy dočkáte, alespoň na sebe nemám uvázaný bič, abyste si říkali, hej, kdy to teda vyjde, když to tady teď Lelek zmiňoval, nezmiňoval, takže uvidíme, kdy to bude. Každopádně se mějte krásně a uvidíme se zase příště. Čau!